Top Gear v lokomotivě. Pokud jste fanoušky železnic nebo prostě milujete dopravní technologie, tohle video nesmíte minout. Tak samotné jakoby oživení této lokomotivy spočívá v zapnutí baterií, což máme tímhle plastikem. Stisnutí nohou, tímhle vypnuto. Šlápnutím. Jasně. Zapnu to. Je to aretované, takže za jízdy se tomu stát nemělo. Ještě vezme zleva. Tady máme pojistky veškeré, které jsou nutné. Zde máme ukazatel, jestli to dobí. Zde příslušné zařazené rychlostní stupně, které se ovládají zde. Jednička, neutrál, 2, 3, 4. Dá se předvolovat. Dále tu máme veškeré osvětlení jednotlivých světel, spodních, horních tady. Tady máme spodní, načervené jako koncové světlo, kdy byl řádně vlak označen. Osvětlení strojovny a kabiny, osvětlení budíků, případně povolení dobíjení zásuvky, abychom si mohli dobít veškeré jináčí zařízení. Zde máme tlakoměr na spojkový válec. Ten se plní až skoro do 7 barů. Tímhle vlastně to funguje de facto jak u klasických tatrovek. Zde je teplota převodovky. To momentálně teď nefunguje, protože nemáme náhradní čidlo. Zde máme teplotu oleje. Zde starý původní rychloměr. Ukazatel rychlosti s celkovými kilometry lokomotivy. Má jich málo, protože byla roky mimo provoz. Nemocná mimo provoz, nefunkční. My jsme ji oživili, tak snad vydrží dlouho. Zde červený ukazatel je vzduch v hlavních jímkách, co potřebujeme pro funkčnost brzdy a ostatních zařízení a hlavně spojku. Červená je hlavní potrubí pro funkčnost brzdy v celém vlaku. Zde máme ukazatel na tlak oleje v motoru. Při chodu bývá provozně 2 až 3 bary. Zde je tlak v brzdovým válci. To můžeme zabrzdit. Vlastně de facto veškeré ukazatel, jakoby funkčnost brzd, je zde. Zde máme startovací tlačítka na startovací alternátory 1-2. Startovací tlačítko, zde je kontrolka, že to nedobíjí, protože motor je vypnut, až se rozběhne motor, tak to zasne. Zde je nízký tlak nebo nízká hladina oleje, pokud by bylo málo mazané, tak to bude svítit červeně. A zde máme kontrolku, že je vyřazeno. Zde je páka pískování pro směr před, pro směr vzad. V téhle poloze to je vypnuto. Je to ovládané vzduchem. Zase z hladních jímek, co nafouká kompresor. Zde máme řazení směru. Neutrál vzad, neutrál před. Do budoucna nám budou i příslušně k tomu svítit kontrolky, který směr bude zařazený, bude svítit. Zde máme houkačku, nižší, vyšší tón. Zde, jak jsem zmiňoval, volení a řazení převodovky. Zde máme páku ovládání jakoby spojkového pedálu, když to řeknu jednoduše. Zde máme plynovou páku. Zde je brzdič, starý brzdič, kterým můžu ovládat vlastně komplet celý vlak a nebo jenom lokomotivu. Zde je kohout na od vydojení vlastně brzdového válce, pokud brzdový válec přibržděný nebo lokomotiva přidrhává, kontrola, že lokomotiva odbržděná, je touto manipulací. Případně ještě fyzický kopnutím do brzdových špalíků zvenku. A toto zmiňované přímočinná brzda lokomotivy ovládá čistě jenom hnací vozidlo, nikoli kompletní soupravu. Na vlaku je předpisem dané užívání této brzdy, brzdiče, ovládání komplet celé soupravy a při posunu je možné ve stanici při manipulaci použít čistě jenom přímočinnou brzdu.
Zde asi vše. Jo. No.